dál, o velký kus dál, uběhla asi, kolik asi tak uběhlo času, co jedeme? 3/4 hodiny. Takže jedeme asi zhruba 3/4 hodiny od té doby, co jsem naposledy natáčela, což bylo před chvilinkou pro vás. A už jsme docela u kopců, je tady docela dost kopců, jakoby už to není jako u nás, kde my jsme bydleli. Nebudu říkat, kde bydlíme, protože to by bylo blbý. Takže už jsme docela blízko, já se nám tam. A jsme teda blízko, myslím, kolik ještě času asi než tam dojedeme? Ještě jednou tolik. Takže ještě jednou tolik. Vidíme tady malinkato bílo, ale jenom málo, ale až dojedeme na tam, tak tam by mělo být jakože víc sněhu. Na což já se hodně těším, protože u nás skoro žádný sníh není, tam je na nejvíc námraze a to je všechno. Takže já teď na chvilku zase budu ukazat, jak tady vypadá. Takže ahoj lidi, to jsem zase já, Elinka Sandy-Bedínka. Dneska to bude trošičku jinakší video. A bude to video, bude to 3denní krátký vlog. Budu vás brát se mnou nahory. Dneska přímo, teď jsme vstali před asi 10 minutami. Takže fakt se o to jakože snažím, abych natočila nějak celý den. Dneska vyjíždíme, jak vidíte, tak jsem ještě doma. A vyjíždíme, jedu s taťkou, jedeme nahory. A teď mám právě snídám, mám tady bábovku. Tady. Takže tak. Takže budu každý den a i dneska dám v 8 hodin video na internet. Takže pokud se na tohle díváte, tak už bylo dávno po 8 hodině večer. Takže teď je momentálně 9 a 11 minut, 9 hodin a 11 minut, to vidíte i tady takhle na hodinách. A budeme začít na mobil, takže to nebude tak moc kvalitní, ale budu to vždycky upravovat. Takže doufám, že se vám to líbí. A já se dosnídám, dobalíme se a pojedeme na cestu. Takže já se k vám pak vrátím, až pojedeme dál. Takže máme tady kufry takhle. A takže už jsme skoro zbalení, tenhle ten nemusí být otevřený. A máme tady všechny možné kufry, tady máme boty, lyžáky a tak. Nevšímajte si těch kamenů, to vás nemusí vůbec zajímat, proč tam je. Tady máme takhle 3 kufry, jeden malý kufr a jinak máme tašky. Takže tak, a my už jsme skoro dosnídaný a skoro dopřipravený, takže já se k vám pak vrátím. Takže jsem zase zpátky a teď jsme v chodbě, jak tady vidíte. A už se chystáme, za 5 minut asi vyjíždíme, my jsme čekali na někoho jiného, protože jsme jedeme. Takže za chvíli vyjíždíme a já se budu strojit, půjdeme do auta a půjdeme. Jo, tady nemůžete vidět. Takže tak, takže my pojedeme na cestu a už se moc těším, protože to bude super a natočím aj kousíček cesty autem, takže já si jdu ustrojit. Takže my už jdeme na cestu, tak jdem. Věci jsou v kufru. Už se vyjíždí, tak já budu nastupovat do auta. Po teroristických útocích v Paříži. Od roku 2018 by měla platit přísnější pravidla pro nabývání a držení palných zbraní. Takže my jedeme. Český odpůrce, jaký... Takže už jsem v autě a jedeme a už snad pomalu vyjíždíme, tam je můj taťka, toho si nevšimejte.
A už pomalu vyjíždíme od nás z domova, tady ještě vidíme baráky tady na tuto stranu. I tady na tu teda. Takže už jedeme a už jedeme. Nebudeme tam ani náhodou, ještě ani na chvíli. Ale já už se fakt těším, takže furt budu kecat a nej teda jedeme. Policie Tomáše Lercha. Kauza dne o Češích za volantem. 18 hodin jenom na Impulzu. Život na Českomoravské vrchovině komplikuje silná námraza. Podle meteorologů se bude tvořit až do pátečního dopoledne, zejména na Vysočině a v části Jihomoravského kraje. Námraza může lámat větve a narušit. Tuzemské hory čeká extrémní nával turistů. Na vánoční svátky a na Silvestra se na ně chystá přibližně 200 tisíc Čechů. Výkonná ředitelka Asociace cestovních kanceláří Kateřina Petříčková Impulzu řekla, že jde o mimořádné číslo, ke kterému přispěla i napjatá bezpečnostní situace v Evropě. Lidé nejčastěji objednávají Pouštíme si hudbu. Dan, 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 dan. Sueño camina pequeño sin preocupación. Era tu nación. Ukážu vám, kde teď jsme. Tady právě teď jsme, to byl volant. A čekáme na naše kamarády, který právě jedou a jsou tamhle takhle, takže my jdeme. Cuando era pequeño, sin preocupación en el corazón. Sigo viendo aquel momento, se desvaneció, desapareció. Ya no te creo, ya no te deseo. Sé que ya no soy yo, y hoy, mira, Sofía.
si já. Doufám, že jsem měl někam takto. A
protože to bude docela dost těžký se dostat nahoru, takže dáváme řetěz na kola. Všichni. Opět. Takže já se k vám pak vrátím, až půjdeme dál. Tak to tady vypadá a tady je kousíček tam, tak tam se něco řeší. Čekání v nudě. Ne, vážně, teď si všichni nadávají nějaký řetězy na kola, já vůbec nevím. A já se tady nudím pavouče. Sama, úplně sama, tady by měla sedět můj teďka, takže... Něco se tady řeší, já nevím co. Někdo mě smí vidět, že natáčí. Takže jak jste si asi všimli, tak už mám na sebe bundu. Čekám tady přibližně asi 5 minut už a pořád ještě nadávají řetězy na kole. Takže nic, no a bude to trošku díl trvat. Ale snad to bude rychle. Takže to, já se k vám potom zase vrátím. A nade mnou je nějaký flek tady takhle. No to je jedno, takže já se k vám teda pak vrátím, no. Takže už máme řetězy a jdeme dál. Jak jsem se měla, ještě nejedeme, ale jakoby my už to máme, ale ještě čekáme na ty druhý, který jsou s náma, takže... Není to špatný, ale jenom to bude čekat. Sama v autě. Sama! Tady jsou tamhle, tamhle, tam, nevím, jestli vidíte, tamhle, tam jsou všichni. Takže jo, tady čekám jako nějaký, nevím, jako něco. Je to cenu, takže já natáčím jenom, protože se nudím, takže... A už to budou, myslím. Na jednou kole to mají takhle ten druhý. Já právě, že to mají, takže já se už pojedu. Já u vás už to nás nebude asi vypnout už, protože to je vůry, chama bude tam. A že něco tam řeší, je to divný. Přes práci, dvě děti v autě, jedno dítě tady. Ne, nejsou to děti, ale jsou takové polo děti takové. Takže jsme tady mrtví v autě a umíráme tady. Takže už jedeme. A tady vidíte mojho taťky hlavu. Haha, ukázal ses. A to jsi to nechtěl. Můj taťka je asi stydlivý před kamerou, nebo já nevím, ale prostě se vůbec nechce ukazovat. A právě si takhle třel ruce za sebe. Takže jedeme a musíme být fakt tomto opatrný, takže já zase jdu chytnout do ruky. Já jsem vlastně měla zase to postavený. A musíme teď hodně opatrně, máme na sobě to, takže tady to divně jede, protože máme dráty na kole, takže to... Řetězy, to je jedno. Je to samý. To je jedno, vypadá to skoro stejně. Akorát dráty jsou trošku jináčí, no. To je jedno. Takže tak, takže jedeme. Jenom otázka, jak asi dlouho se pojede nahoru? Podle toho, jak nám to půjde, 10 minut, 15 minut. Tak jo, takže to bude trvat trošku dlouho. A to nevadí vůbec, protože to stojí za to. Měli by trošku přidat. Nechceš jít dopředu? Vepředu. Ne, dopředu. Proč vůbec jsme zpředu a oni vepředu? Protože znají cestu. Aha, to dává smysl. Teď už to bude jak až chatě, jo, ale po cestu. Ale blbě se na tom jede. Ne,
je vtipný se koukat na ty kola u toho auta. Ono tam za nima prší sníh, tak jakože... Já se k vám pak vrátím, protože toho by bylo moc dlouhý. Takže my jedeme rychlostí šneka. Ale aspoň se to tady prohlídneme? Já nevím, ale tak je to tady úplně bílý. Trošičku až do mlhy je to. Ale jedeme rychlostí šneka. Jako dívejte, takhle rychle jedeme. Teď jsme to trošku rozjeli teda. Předem jsme jezdili pomalejc, ale... To a snažíme se neuklouznout a neudělat si něco. Takže tak. Takže to. Zase je nade mnou ten flag. Já se k vám teda vrátím, až budeme asi pravděpodobně vylejzat. Takže my jsme vyjeli teď do lesa. Tady je takhle les. A teď jsme zastavili. No, takže my máme teď trošičku problém, protože tady ti před náma nedokázali vyjet kopec malinký, protože se tady strašně klouže a my musíme jaksi jít pomoct. Takže já zůstanu v autě, protože taťka jde pomoct. A oni, jak se to tam nějak řešejí tamhle, se snaží nějak. A je to docela blbý, protože se to ještě k tomu klouže. Takže to ano. Já se k vám vrátím, až tohle to vyřeším, protože to je docela trošičku problém. Můj taťka šel zachránit vše. Už tam je. Tam to, takový to s tou malinkatou hlavičkou, tohleto. Je můj taťka jde zachránit. Vrátím se k vám potom. Takže my musíme zacouvat zpátky, teď se obracíme právě momentálně. Musíme opatrně sjet dolů a budeme muset jít pěšky nahoru. Takže super! Ne, ono to ani nevadí, aspoň se projdeme. Že půjdeme lesem, no. A aspoň se projdeme. Ale je to blbý, no, takže jsme se zasekli trošku, no. Takže to no, tak vám tak vrátím. Takže my jsme teď zastavili a musíme na ně počkat, než oni se obrátí a přijedou sem. To jsi chtěla botech nebo chceš ty bufy? Já budu asi chtěla botech. Takže super no. Takže půjdeme na sem a můj taťka teď vylez a je plný od sněhu, protože se otřel o tady ty stromy takhle, to je nádherný. Ale. Takže to ano, a na nás tam svítí teď sluníčko, což je nádherné, já vám to teď ukážu, to slunce. Že já nevím, jestli to vidíte, ale taková ta tečička, tak to je slunce a vypadá to strašně nádherně. Já jsem vzala zčit takhle, to je slunce. A nádherně nám tady vyšlo slunce. Takže tak, takže my teď budeme čekat a uvidíme, no. Čekám na taťku a pojídám tady bábovku. Můj taťka se šel kouknout, jestli nepotřebuji s něčím pomoct, protože oni tam furt jsou s tím autem. A my tady čekáme, jsme tady tak jakože zaparkovaný docela. Takže tak.
dělala jsem si selfie přitom. Takže už jsem dojedla. A budu dál čekat a asi si pustím pár hudby, takže... Hele, už jedou. Už jedou, takže super. To světýlko. Už jedou. Takže za chvíli půjdeme. Mezitím, dívejte na tuhle tu nádheru. Cesta zkázy. Už nám přijeli pro kufry, takže my za chvilinku vylezeme z tohohle auta. Mezi tím, co jsme tady byli celou tu dobu, tak jsem byla na Snapchatu, takže pokud mě sledujete na Snapchatu, tady nechám dole v popisích, možná, nevím. Tak určitě se na to koukně, co jsem tady dělala. Je to vtipný. Tak jo, jdeme dál. Umírám netrpělivostí. Palej se kufry. No, nemám sice pás, ale na chvilku si zaskočím do Polska. Tady jsme tady. Tady jsme v Polsku, tady jsme v Česku. Takže teď jsem momentálně v Polsku a jdeme dál. Už jsme tady. Jsem zase zpátky. Harry, tak kde jsem? Neuhodne to. Koukejte se. Já, už jsem spokojný. Já tady, jako vždycky. Už jsme se ubydlali. My hned, jak jsme přišli, tak jsme šli na jídlo. Na oběd. Líbe řečeno, už jsem si na námadné. Dices que éramos felices, todo ya pasó, todo ya pasó. A vi. Sé que te cortó bien. Se te hizo volar. Te hizo soñar. Ya no te creo. Teď
takže tak. Y por qué no me dices la verdad? Sigo sin tu mirada sola. Chci říct, že když jsme se vrátili, tak bylo nějak 13 hodin a nějakých 11 minut bych si teď možná díl, možná 30 minut, ale vidím si, jak jsem Takže tak, já se k vám teda vrátím a zjistím, co chci dělat, protože nemám vůbec co dělat. Možná přestanu jít natáčet a začnu upravovat. Sueño cuando era pequeño sin preocupación en el corazón. Sigo viendo aquel momento se desvaneció. Desapareció. Ya no te creo, ya no te deseo. Solo te veo, solo te deseo. Mira, Sofía, sin tu mirada sigo, sin tu mirada sigo. Mira, Sofía, cómo te mira, dime cómo te mira. Dime, sé que no, sé que no. Sé que solo, sé que ya no soy. Vytvářím tady video, to, na který se teď právě díváte. A jediné, co jsem dělala, bylo, že jsem s kamarádem, ale už nebude, to je skupina. Takže já tady teď konc. Momentálně předávám z mýho mobilu videa z mýho počítače. Takže tak. A jak vidíte, tu mám pár těch aplikací. Takže tak. A já teď vytvářím to video, takže na mě čekejte, takže ničím. A ahoj, u toho příštího videa. Sin tu mirada sigo siendo